První zápas v novém kalendářním roce 2017 bude hodnotit Šimon Satmary. Chtěl jsem říct obránce, ale dnes na postu útočníka. Šimone, jaký to byl dnes zápas s Ústím nad Labem? A tak já myslím, že dobře odmakaný dozadu. Vlastně jsme Ústí k ničemu moc nepustili a když jsme měli šanci, tak nám tam spadlo, no, hlavně v začátku utkání, takže asi spokojenost. Právě ten začátek utkání určitě rozhodlo, protože během prvních 3,5 minutách padly 3 góly z našich holí. Ty jsi byl autorem druhého gólu, takže popiš prosím svoji první trefu v dresu Dukly Hlava po návratu. No a já jsem tam byl ze střídačky vlastně a rovnou jsem dostal od Čagyho nahrávku na osu a viděl jsem, že gól má docela větej, tak jsem zkusil udělat kliču do backendu a naštěstí tam propadlo. No. Jak už bylo řečeno, ty se posunul z postu obránce dnes do čtvrtého útoku po boku Lukáše Jichy a Filipa Stoklasy, takže jsi byl útočníkem. Jaký to bylo? Bylo to velká změna? No, jako musím říct, že zase taková změna nebyla. Já jsem vždycky byl jako zvyklý zautočit, ale jako nějaké věci samozřejmě jsou tam jiný a zase si na to zvyknou, no, ale já myslím, že se to docela povedlo a na mě jsme vyhráli. No. Dukla odehrála poslední zápas před tímto utkáním už 19. prosince, takže tady byla nějaká 16-denní pauza. Bylo to hodně dlouhé čekání na ten zápasový rytmus, protože přece jenom se trénovalo a zápasy nikde, takže asi jste byli hodně natěšení, hodně nadržení na zápas. Jo, tak samozřejmě asi určitě každý kluk do toho šel naplno, včetně jsme se na to těšili na ten zápas a vlastně jenom trénovat, tak to není ono, že jo, lepší hrát. Myslím si, že se nám to povedlo. No.